Horní Suché jdou pokroku naproti a neustále vylepšují zázemí v obci. 2. říjnový pátek tak bylo slavnostně představeno a otevřeno multifunkční centrum Sušanka. Po dokončení kompletní rekonstrukce budovy se při představení sešlo mnoho hostů, ale také všech, kteří přiložili ruku k dílu, aby byl projekt zdárně dokončen. Úvodní slovo obstaral starosta obce, který seznámil přítomné s kroky, které byly učiněny, aby se toto nové centrum zrodilo. Zázemí zde najde 5 místních organizací. Tak jak víte kolem, tak určitě marginální věc. Florbal, ti tady mají jednu klubovnu, nejvíc tady asi budou řádit spirači. Nahoře v prvním patře budou mít taneční sál plus svou klubovnu Sušaně, což je folklorní soubor. A bude tam taky poradna pro sociálně slabší, co se týče právní poradny a finanční poradny. Rekonstrukce byla zahájena v minulém roce. Začali jsme loni tuším v září. Rozpočtovaná cena byla 21 milionů korun, skončili jsme na 24. Obec v rámci projektu zažádala také o dotaci. Máme požádáno o přidělení dotace na zateplení, což ale bude činit možná tak 1/3 z celkových nákladů, zbytek samozřejmě hradíme z rozpočtu obce. Prostory byly již opravdu potřeba a budou hojně využívány. Zítra tady už probíhá mezinárodně velká cena Horní Suché ve Spirání, což byl docela adrenalin tedy. Jako zhotovitele vybrala obec místní firmu. Stavbu provedla místní firma Hornofrišská Vapesce, myslím si, že ve velice dobré kvalitě. Právě oddíl vzpěračů slaví velké úspěchy a zaslouží si úctyhodné prostory. Svěřence trénuje Lubomír Sršeň. Součástí oddílu je také Ota Zaremba, který se honosí titulem olympijského vítěze. Tak když se na to tak tady tak dívám, jo, jak to tady je, tak tak má vypadat správně spirárna pro spěrače. Tady mají všechno. Jo, to je prostě úplně vrcholová spirárna pro mládež, pro dospělé, pro všechny. Jo, a takže tady se nemá někdo na nic vymlouvat, že by mu tady něco scházelo. Všichni společně si pak cení prostorů, které nabízí kompletní zázemí pro trénink. Já bych především chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na té překrásné spiračské a sportovní hale, společensko-sportovní hale. Jsem hrozně rád, že se to povedlo. Chtěl bych poděkovat hlavně zastupitelům, rádě obce a především starostové a místostarostovi, kteří opravdu mají lví podíl na tomto díle krásném. Dalším souborem, který zde najde perfektní podmínky, je Sušaně. Právě tento spolek písní a tanců bude nejhojněji využívat krásný taneční sál, který je také součástí. Ty prostory jsou nádherné, je to nové, je tu zrcadlová stěna, čili to, co vlastně taneční sál by měl mít, aby se krásně všichni viděli při tanci. Je tu krásné zázemí se vším všudy a samozřejmě potom tu budeme mít šatnu, kostymernu, kde můžeme mít uskladněné všechny kroje a kostýmy. Pro obec je to jistě pozitivní, že si místní takového kroku cení a všechny prostory tak najdou své uplatnění. Z Horní Suché Markéta Plačková.